je dána rovina rho s tímto předpisem 3x plus 3y méně z méně 3 se rovná 0 s takovouto obecnou rovnicí. A naším úkolem je zjistit bod M, který má ležet v této rovině. M leží v rovině rho a my víme dvě jeho souřadnice. M má souřadnice méně 2, to je xová souřadnice, 1, a třetí souřadnici nevíme, nazveme si třeba M. Tak. No a jak zjistit? Zjistit souřadnice, nebo stačí nám samozřejmě dopočítat jenom to M, x y souřadnici známe. A jednoduše to děláme tak, že dosadíme do rovnice, za x dosadíme méně 2, za y dosadíme 1 a za z dosadíme M. A jedinou neznámou, kterou nezbývá dopočítat, je právě ta zetová souřadnice M. Takže pojďme na to, dostáváme 3 krát méně 2 plus 3 krát 1 méně m méně 3 se rovná 0. Takže teď už je to jenom vyjádření neznámé m. 3 krát méně 2 je méně 6 plus 3 krát 1 je 3 méně m méně 3 se rovná 0. Přičteme k m k obou dvou stranám, takže tady na levé straně nám vypadne. Trojky se nám odečtou, 3 minus 3 je 0 a zbývá nám minus 6 se rovná m. M jsme přičetli k obou dvou stranám. Takže m bude mít souřadnice méně 2, 1 a méně 6. No a to není všechno, ještě máme jeden úkol a to je zjistit parametrické vyjádření přímky, která jednak prochází bodem m, takže máme zjistit takovou přímku p, pro kterou platí, že m leží na této přímce. A zároveň přímka má být kolmá na rovinu ρ. Takže p je kolmá na rovinu ρ. No, tak teď zkusme se to trochu představit, jak využít toho faktu, že přímka je kolmá na rovinu. Že když máme rovinu, že máme takovouto rovinu nějakou, která se nezdá být příliš rovná, a máme její normálový vektor. Toto je její normálový vektor. My víme, že normálový vektor má souřadnice 3, 3, méně 1. Méně 1. 3, 3, méně 1. Což vypadá z vlastností té obecné rovnice, roviny. No a ta přímka má být kolmá. A když její přímka bude kolmá, tak její směrový vektor bude shodný nebo bude násobkem tohoto normálového vektoru. Čili mohla by to být třeba právě nějaká takováto přímka, ale samozřejmě i kterákoliv rovnoběžná. My z tohoto můžeme vyvodit pouze na její směrový vektor, že pokud její směrový vektor si označíme třeba právě jako, no můžeme to prostě vzít, že toto je směrový vektor, směrový vektor přímky P. No, tak, toto je pěkné a my potřebujeme na to, abychom mohli vyjádřit přímku P, tak potřebujeme kromě vektoru ještě i nějaký bod. Že? Když chceme vyjádřit přímku, tak potřebujeme A plus, a teďka máme ten vektor, tady v našem případě N, který může být vynásoben libovolným číslem T. No a ten bod A, nebo ten bod, o kterém víme, že leží, tady nebudeme mít tedy A, tady my víme, že bod M leží, takže místo A použijeme bod M, o kterém víme, že leží na oné přímce. Takže už můžeme zapsat ty souřadnice. Pohybujeme se v prostoru, takže samozřejmě máme tři souřadnice, x, y a z. No a souřadnice bodu M jsou méně 2, 1 a méně 6. No a teď ještě k tomu přičteme tedy nějaký násobek toho normálového vektoru roviny, čili směrového vektoru přímky. Takže máme 3, 3 krát t, tady máme zase 3 krát t a tady bude méně t. No a tím jsme tedy už hotovi. Toto je parametrické vyjádření přímky P.